pro mě to je hlavně tady s klukama zase zblížení, s lidma, co tady působili v Baníku a pokecání a prostě pohodička taková, no. Takže to výsledek ani moc nejde, jenom tak třeba proběhnout, ale říkám spíš vidět tady známý kluky a prostě zase pokecat do fotbale a hlavně říkám, tady vidím pana Vojáčka, pana Rigla, takže on prostě to je v tolika letech a přijdou, takže to je fantastické. Pokud se dá, no, ale teď to vychází, že jsem účastním každý rok a jezdím i v létě si s nima zahrát, takže jsem s nima v kontaktu pořád. A jak jste spokojen s herovým výsledkem? A já si myslím, že dneska to bylo o dost lepší než minulý rok, no, akorát, že dali jsme góly, oni nedali a tím pádem se vyhrálo.